Před časem jsem v jednom videu mluvila na téma, jak podpořit muže v náročných situacích. A ve zkratce, jedno z těch doporučení bylo i, že je velmi důležité, abychom jako ženy nenaskočili do role matky, která má chuť za něj všechno vyřešit, se vším mu pomoct a tak dále. Ale proč nahrávám tohle video? V rámci komentářů se totiž jeden muž zeptal, a jak teda podpořit ženu, když ona je v nějaké náročné situaci. A tak o tom bude dnešní video. Jak podpořit ženu, která prochází nějakou náročnou situaci. Ať už je to v práci, v rodině, anebo s čímkoliv dalším, co se děje v jejím životě. Ve zkratce, jedna z důležitých věcí je, aby tam byl kontakt. Protože žena spontánně potřebuje to těžké, co prožívá, sdílet. A zatímco ta maskulinní tendence může být někam si zalezu, tam si to vyřeším, tam si to promyslím, tam si to odvstekám, tam si to odbrečím sám, tak pro ženu nebo pro femininní bytost ta spontánní reakce bývá, potřebuji být v kontaktu, potřebuju si o tom popovídat, potřebuju to sdílet. A tak i ženy mají tendence sdílet to náročné, co prochází, ať už je to v práci nebo kdekoliv jinde. A to sdílet znamená popovídat si o tom, co těžkého se mi v životě děje, popovídat si o tom, co šíleného se mi stalo dneska v práci, popovídat si o tom, co mě trápí v souvislosti s dětmi a tak dále. Je tam ta tendence sdílet. A teď pozor, jak na to reagovat, jak reagovat na to, co žena sdílí. Třeba líčí nějakou situaci, která ji trápí v práci a velmi často muž má tendenci tu ženu podpořit tak, že jí něco poradí. Že řekne, aha, no tak to by si měla řešit tak a tak a tak, můžeš udělat to a to. Nabízí určité strategie, co ona by mohla dělat. A co se stane pak? Málo kdy mu ta žena poděkuje, že by řekla, wow, to je super, to mě nenapadlo, tak to hnedka zkusím. Ne. Většinou dochází k tomu, že žena si stěžuje o to víc, nebo že je taková podrážděná. A proč? Protože ona většinou nechce slyšet radu. A co chce slyšet? Je to dost jednoduché, i když třeba pro někoho, zejména muže, to může být takové nepochopitelné, proč to nechce řešit, tu situaci. Ale to, co opravdu pomáhá v drtivé většině podobných situací, je za tou ženou přijít, anebo tam s ní zkrátka být, nechat jí vymluvit, naslouchat a říct něco ve stylu, aha, takže ty jsi měla opravdu těžký den, nebo tohle muselo být pro tebe fakt náročný. Stačí něco ve smyslu vyjádření, já s tebou cítím, aha, chápu, tohle pro tebe muselo být fakt těžký. A pak tu ženu obejmout a být s ní. Opravdu to je ta nejsilnější, nejzákladnější potřeba, která v podobných situacích často bývá, kdy žena nechce radu, nechce strategie, nechce řešení, ale chce prožít. Jsem tady s tebou, cítím tě, vnímám tě, chápu, co náročného procházíš a můžeš se o mě opřít. Jo? To je v podstatě to, co ten muž dává jako dar ženě, která prochází nějakým náročným obdobím. Je tam to, cítím s tebou, to je asi opravdu těžký pro tebe. Úplně chápu, že se takhle trápíš. Cítím tvůj smutek a já to myslím naprosto upřímně. Je to takové potvrzení a svolení. To je v pořádku, že se takhle cítíš. A pak většinou nějaký láskyplný dotek, obětí. A vy nemusíte tu situaci do nekonečna rozebírat a nemusíte se snažit ji za každou cenu vyřešit. Protože žena v drtivé většině podobných situacích touží především po té podpoře typu jsem tu s tebou, vnímám tě, cítím s tebou, jsem tu pro tebe, můžeš se o mě opřít. Tak já doufám, že to bylo užitečné, tohle video určitě můžete sdílet a další spoustu inspirace najdete na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková, kde se můžete přihlásit k odběru, a nebo na mém webu, kde najdete takové zajímavé dárky zdarma, jako videoseriál Tři klíče pro naplněný vztah, nebo zbližovací karty ke stažení
a mnoho dalšího. To najdete na webu denisapalečková.cz. Mějte se krásně a já se budu těšit zase na viděnou.